Ahoj, já jsem Martina Špetová, hraju za plzeňský tým FBŠ Slavie Plzeň už 7 let. Hraju na postu obránce a ve volném čase mě baví hlavně sport. Jmenuji se Damian Ujeský, hraji za kategorii starší žáci a za tým FBO Boskovice. Kromě florbalu ve volném čase rád hraju jakýkoliv jiný sport. Ahoj, jmenuji se Kristýna. Můj mateřský klub je FBC Dragons Kyjov, ale momentálně hostuji v klubu Bulldogs Brno za dorostenky a juniorky. Ráda čtu, mám ráda turistiku a ráda trávím čas s rodinou či přáteli a studuju střední grafickou školu v Brně. Tak 3, 2, 1, pojď! Čas. Dobře. Tak Kiki za mě efektivní vedení míčku. Myslím si, že jsi to zvládla velice slušně, ještě si jela první, takže jsi to měla celkem těžký. Tady lehký zaváhání trošku, je to přes ruku, takže není to úplně komfortní a samozřejmě chladnokrevní zakončení, takže za mě dobrý začátek. Dobře, děkuji. Kristý, mně se líbilo, že i přes tu chybu, co si tady trošku to rozkákalo, tak stejně se jela dál. To se mi moc líbilo, že jsi prostě nezaváhla a jela dál. A co se týče té střelby, žádný hrdinství, prostě strefila branku a to se mi líbilo. Dobře, taky děkuji. Za mě rychlej start, hodně rychlej start, skvělý, pak tady vlastně, už to říkal trošku Filip, a hra přes ruku, tady trošku si zazmatkovala si, ale pak ten slalom byl v pohodě a bránu si trefila, což je základ, lepší, než když to skončí za mantinelem. Takže dobrý, vysoko nastavená laťka. Dobře, taky děkuji moc. Zpíváme si. 3, 2, 1, pojď! Nice. Hele, tak super rychlý nohy. To bylo vidět hned od začátku, že tam jdeš do toho hlavně nohama. Hodně se mi líbilo využití backendu tady při tom, jak si vedl i jednou rukou, takže si urychlil vlastně a udělal si prostor pro nohy a zase tady na konci si využil krásně nohy, takže hodně si to odpovídá tomu času, takže za mě velká pecka a ještě si tu laťku posunu. Děkuji. Filip to shrnul úplně skvěle. Já tady mám napsaný rychlý nohy. Úplně od začátku bylo vidět, že prostě seš Fredka, takže super zvládnutý a ještě se mi tady bylo to, jak jsi dokázal to vlastně dát před sebe, měl z hlavu nahoře, vlastně viděl jsi před sebou celý ten slalom a to se mně moc líbilo, takže good job. Díky. No a za mě každá ta část toho slalomu v podstatě na stejné úrovni provedení, jak rychlej slalom na začátku, výběh i to finále. A nenechal si balón za sebou, že by si ho předbíhal, což se ti povedlo, a líbilo se mi to zakončení vlastně nahoru na přední tyč. A pro golmana těžký, takže na hezký finál, hezká třešnička. Čas super, gratuluju. Taky děkuji. Připravit, pozor, start! Hezky. Kolik jsi říkal? 37. Hezky. Tak starter tě nechal trochu tam vycukat na začátku, takže jsme byli zvědaví, jak zvládne začátek, ale zvládla si ho dobře. Překvapilo mě, jak dobrý dribbling máš s tou hodně zahlou čepelí a zase si tady využila backhand, takže si to udělala podobně jak Dami a pak zakončení taky za mě super. A tady ten slalomek nechám zhodnotit Pepu, ten závěrečný, který říká, že se tam rozhoduje za celý čas. Hele, přesně tak. Já jsem vnímal, že v momentě, kdy ty zvlítla do toho slalomu, tak jsem si říkal, že tady se pro tebe udělá hlavně ten čas. Myslím si, že jsi měla na to, jak ten čas skončil, tak jsi měla dlouhý kroky, ale myslím, že jsi to zvládla úplně nakonec jako super. Líbilo se mi, když jsi vyjela, tak se zvedla hlavu.
trefila se bránu a za mě ta razance té střely byla taky superová, takže já hodnotím hlavně to finále a to se mi moc líbilo, takže dobrá práce. Díky. Tak na jednu stranu jsi měla dobrý, že si viděla své soupeře, že si věděla, co čekat, a na druhou stranu už věděla, jak se poměřovat s jakým časem. Začátek hodně rychlej a tady výjezd z zatáčky do cílové rovinky taky super. Tady možná trošičku si chtěla co nejrychlejc a ten balon skrotit nebylo úplně jednoduchý, ale zase dobře trefená brána, za mě základ. Výborný čas ve finále, takže super. Myslím, že jste se s tím popasovali všichni dobře a ty vlastně na ten závěr rovnaš. Super. Díky. Dobře. Další. Výborně. Ty jedeš. Mašina. Jo, ještě míchačka, jasně, vysavač. Pro porotu. Ty jo, pojď, já ti věřím. Už to, ale co? Jede na tu na malou. Tak pojď, zastav se, v klidu, malá, vedle helmy, pojďme. Ty jo, dobrý, ale dobrý. Jasně. Jo. Dobře. Pojďme. Pojď, fokus. Pojď ještě. Musí. Dobrý. Bude to zajímavý souboj. Těžký. Pojďme, fokus. Pojď. Škoda. Pome. Jo! Výborná. Dobře. Hezký, oplace. Dobrý finish. Finish. Hezky. A Damiane, super. A já se přiznám, že jsem po hodně dlouhé době viděl takovýhle vystoupení. A líbilo se mi na začátek, že se začal s hůvrem pěkně od podlahy, protože konec konců hrajem florbal, takže to jsou prvky, které se do toho sportu hodějí. A
Pak vlastně balón ve chvíli, kdy šel nahoru, tak si se nebál, ve chvíli, kdy si se trošičku znejistil sám sebe, tak se vlastně vrátil k té jistotě, kterou máš natrénovanou. Hodně sebevědomí, líbilo se mi to, hokejka lítala, spousta otoček, 360, 720. Super, my jsme se tady o tom s klukama bavili a já jsem hodně spokojený. Děkuji. Já hnedko navážu na Garyho. Mně se tam hrozně líbily prvky, kdy vlastně ty se dokázal z toho vzduchu hrozně dobře stopnout ten míček na tu zem a mně se právě líbí, že to se hrozně dobře dá propsat prostě do normálního florbalového zápasu, takže to za mě super. Co se týče těch jednoduchých triků, tak mně se tam líbil ten unicorn, kdy vlastně jednoručně vlastně se z toho dělal tu omotávku a potom zpátky. To bylo super. Jediná taková jako feedback, já potřebuji, když děláš nějaké vystoupení, tak aby to vypadalo, že ti to hrozně baví, protože cítím z tebe, že jsi takový jako nervózní, urputnej a potřebuji, aby si nás do toho vtáhnul tím, že se nás usměješ a podobně. Ale jinak dobrá práce. Díky. Za mě ten hlavní bod je to, že si začal na zemi a dal jsi tam hodně těch prvků, co jsou přenesitelné do hry. Hodně se mi líbilo, že si využil všechny části florbalky, to znamená, hrál si prostě se špuntem, omotávkou i šaftem. A zachoval si i chladnou hlavu při tom, když se ti něco nepovedlo, takže to bylo určitě taky hodně sympatický a za mě hodně slušný výkony na to, jak si musel začít a neviděl si vlastně to, co ukázal holky a s čím se budeš porovnávat, takže hodně dobrý. Konec. Ty jo. Tak tady to hodnocení si, Martin, na začátku vezmu já. Hrozně se mi líbilo, že se dokázala ten míček dostat do docela podstatné výšky, kdy si to dokázala i zpátky chytit, že ti to mockrát ani nespadlo. Obrovský plus za mě, že se dokázala použít i jiné části než prostě jenom florbalku, takže nějaký happy feet tam bylo i brakadabra. A velký bonus na závěr, že jsi se vlastně přitáhla i florbalovou bránu. Zase jsi to prostě přitáhla trošku do florbalu jako do zápasu a na konci tornado shot. Kdyby si trefila branku, tak by to bylo za mě úplně ideální, ale za mě takhle super. Takže chválím. Za mě velká kontrola na míči a bylo sympatický, jak si dokázala zpracovat všechny možný těžký balony, to, co říkali Pepa. Málo ti to padalo a i při Ibrovi si to dokázala zpracovat a zalepit. Takže to bylo hodně dobrý a líbila se mi hodně kreativita, kdy si tam zapojila spoustu jiných částí, dala si tam branku a škoda, že tornado shot nevyšel na konci. No a finální hodnocení na mě. Kluci už hodně popsali ty triky, mně se líbily ty glouby, které jsi tam dávala, bylo to fakt jako hodně silný. A čas, který si využila, v podstatě jako top strop, nenechala jsi tam žádný volný prostor, možná, že ještě kdyby to cinklo o tyčku, tak by to byla taková třešnička na dortu, ale hodně se mi to líbilo. Díky.
Tak Kiki, za mě musím vyzdvihnout Flying Phantoma, který byl hodně originální, když si vlastně pustila i florbalku z ruky a měla si tam spoustu triků a hodně si se soustředila na to, ať je kombinuješ, ať neděláš furt to samý. Na začátku, když si vlastně měla trochu zaváhání, ale držela se z toho plánu, tak to bylo super a musím přiznat, že mi tam u tebe trošku chyběly prvky jakoby přenositelný do florbalu, vzala jsi to hodně do toho freestylu, ale zase ten freestyle byl asi na nejvyšší úrovni, takže dobrá kontrola ve vzduchu, příště víc florbalových prvků. Hned navážu na laníže. Mně se hrozně líbilo v momentě, kdy se dokázala vyhodit míček do vzduchu a třeba dát si florbalku za zády a takovýhle elementy, který jsem si sám dokázal představit a myslím si, že musí být na provedení docela náročný, takže to oceňuju. A mně se líbilo, jak jsi dokázala ty prvky měnit rychle za sebou, že jsi měla nějakou prostě sestavu a najednou se vyhodila do vzduchu, protočila florbalku v ruce, takže to za mě je plusový body. No a za mě některé ty prvky byly jako fakt už tak vysoko, že už Pepa říkal, že si je dokázal představit, já už jsem si ani nedokázal představit, že bych je sám dělal, ať už globe nebo spinnacle a vlastně v těch vyšších stupních. A líbilo se mi na začátku vlastně, že si, když si začínala a nepovedlo se ti vlastně zvednout balon tak, jak si chtěla, tak si se držela svého plánu a povedlo se ti to, prostě si byla rozhodnutá, že takhle začneš a začala. A taky maximálně využitý čas, myslím, že to představení nakonec krásně dokreslilo opravdu, že jste tady ve finále, jste se tady setkali ti nejlepší a moc se mi to líbilo. Super, super. Já si to budu dělat profesionálně. Dobrý, nejdřív jak jste si to užili, pak 0. ročník, prémiový. Byli jste moc nervózní? Já jsem byl nervózní, ale přišla jsem si to semka hlavně užít a to se mi povedlo. Za mě jsem si to taky užila. Sice ano, taky jsem byla nervózní, ale později už jsem se jako uvolnila a bylo to lepší. A za mě ta akce je naprosto super a jsem ráda, že jsem se vůbec sem dostala. Tak já jsem na začátku byla také nervózní, ale pak to ze mě opadlo a bylo to nakonec hodně super. Děkujeme moc. A to hodnocení nakonec super, si myslím, že přesně vystihuje to, co jsme tady jako my od vás dneska viděli. My jsme tady byli jako diváci. A vy jste tady předvedli úplně skvělé věci. A já nevím, jestli to budou chtít kluci doplnit, asi jo, protože já pak vám řeknu hodnocení, ale určitě mám dám nějaký prostor, protože jsme se tady o tom hodně bavili. Bavili jsme se hodně o tom, že to byla pro nás nová role a děkujeme vám, že jsme vlastně díky vám ji mohli zažít a ještě díky vám, že jsme to mohli mít hnedka takhle s velkou parádou, protože jsme si to fakt hodně užili. Bylo to pro nás nový, pro vás nový, taky jsme byli trochu nervózní, ale jak říkal Dami, tak hlavně jsme si to přišli užít a je radost vidět hlavně to, jak vás to baví a jak máte náš sport rádi. Ale úplně přesně. Mě tady na tom hrozně bavilo to, že jsme tady prostě strávili skvělou akci obklopenou lidma, který prostě milují florbal, tak jako my všichni. Takže chvilkama jsem tam za váma chtěl skočit a chtěl jsem si s tou florbalkou pinkat stejně tak jako vy. A hrozně mě bavilo, jak jste mi to ukázali, jak se ten florbal dá dělat i jinak. Takže já tu akci hodnotím hrozně pozitivně. Jsem hrozně rád, že jsem vás tři mohl takhle jakoby vidět a poznat naživo, nejenom na Instagramu v Salming výzvě. Takže moc díky za to. No a teď asi to hodnocení, na který čekáte. A jsme tady s klukama hodně o tom mluvili, ale rozhodli jsme se, že vlastně to bylo tak kvalitní, že vlastně žádný třetí místo vyhlašovat nebudeme. Takže nemáme třetí místo, ale protože potřebujeme vítěze, tak máme dělené druhé místo a máme pak někoho, kdo se osamostatnil a kdo vyhraje vlastně tady ten první ročník nebo tenhle ten 0. ročník. A protože jsme byli ve vzácné shodě, co se týká přidělování bodů, tak vlastně Damian a Kristýna budou mít v tom premiérovém ročníku těsně pod vrcholem druhé místo. Takže my vám gratulujeme. Bylo to fakt vzácně vyrovnaný, stejný počet bodů a vůbec to nebylo s nějakým velkým náskokem, protože jste podávali všichni skvělé výkony, ale přece jenom o kousíček dál prostě byla naše vítězka, takže Martin, my ti gratulujeme a dobrá práce, seš jako první zapsaná tady v Salming Challenge jako vítězka. Gratulace. No a protože je s tím spjaté samozřejmě i materiální ohodnocení, tak
je na čase, abyste si zasloužili, o co jste bojovali. Práce, gratuluju. A já ti tady za nás 3, za Salming porotu, předám pohár za 0. ročník v Salming výzvě. Takže ještě jednou moc gratuluju a tohle je pro tebe. Výhru využij správným směrem. Takže to je za nás.